Tak přesně takhle zněl zvon Augustin na Bílé věži 28. srpna v rámci Dne zvoníků Hradecka. Akce se v tento den koná v Hradci Králové pravidelně. Na to zvonění je speciální jízdní řád, který schvaluje rada města, my mu říkáme zvonický řád, a zvoní se zhruba 12krát za rok. Jsou to buď to svátky státní nebo nějaké městské události, jako třeba slavnosti královny Elišky budou teďka 2. září, anebo i svátky církevní, třeba na některé ty velikonoční nebo vánoční dny. Zvoníci si v tento den také vyměňují zkušenosti. Probíhá pasování nových zvoníků a lidé si mohou prohlédnout i zvony na jiných místech východočeské metropole. Mezi ten nejatraktivnější, ale bezesporu patří Augustin na Bílé věži. Provedli jsme tedy v tom roce 2008 kontrolní zvonění, které dopadlo dobře, a od té doby se dá v podstatě říci, že prožíváme novodobou historii toho zvonu a pravidelně zvoníme. 28. srpen jsme si také připomněli 508. výročí od ulití zvonu Augustin mistrem zvonařem Ondřejem Žáčkem.